počkej. Asi v pátém. Jak jsi dokázala level 6? Jo, dobrý, ta voda. Už jsem to dokázala, tak... Jo, čau, čau. Ahoj. Hi, Elice. Já tomu nerozumím, jaký nás ta prska má musí pocházet. Kolikátej to byl level? 12. 9 nebo 10. To taky došlo, ale mě to prostě nejde přeskočit. Už tu natáčíme 9 minut, kámo. Nevím.
Skoči tady to, tam to mám skočit. For Asher, show GT. Jako pro F, pro Asher, show GT. Prý takový jas a on. I'm just gonna